Ahoj, jsem Honza, pro Adrop dělám grafické práce a už 36 let bojuju s nemocí cystická fibróza. Cystická fibróza je vzácný genetický onemocnění, který hodně postihuje plíce a trávicí systém. Člověk má náročný léčebný režim, který vyžaduje hodně inhalací, rehabilitací, braní trávicích enzymů a další starosti kolem léčby. Zhoršování nemoci se dá zpomalovat dlouhýma a náročnýma inhalacema a dechovýma rehabilitacema. Ten trénink by se dal přirovnat ke dni profesionálního sportovce. Mojí léčbě věnuju 4 až 5 hodin denně, abych se cítil fit a dostal se do formy. I přesto, že cystická fibróza je náročná nemoc, která vyžaduje hodně léčby, tak se snažím žít aktivně a nenechám si ujít každý zážitek, který se namane. Stejně jako třeba mašink v Jeseníkách. Takhle náročná léčba vyžaduje hodně disciplíny a motivace, což není jednoduchý pro dospělého a už vůbec ne pro puberťáky a děti. Proto pracujeme na aplikaci mobilním kouči, který by měl pomáhat dětskám s cystickou fibrózou. Aplikace CF Hero pomůže mladým pacientům s cystickou fibrózou vylepšit a nastavit inhalační režim. Pomůže jim zařadit léčbu inhalační do jejich denního režimu, tak aby to nebyl problém. Aplikace CF Hero dokáže propojit pacienty se vzácným onemocněním, který o sobě nevědějí a budou tak moc spolu sdílet starosti i radosti a vzájemně se podporovat. Pokud chcete pomoct pacientům s cystickou fibrózou, vyberte si částku, jakou chcete a Adrop vám za to dá zážitek. Pomáhejte s námi. Adrop.cz